again. Wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food. Step three, grow hard, grab what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your expectations. Pane principále,
Čau, tak Kamila, já jsi na to. Hele, srdíčko mám zase v krku, ale Kamil si to prostě užije, že to miluje. Ale skute, David. Pani rozmuje Milošku,
moc děkuju a byl bych rád, kdyby jsi občas takhle vyšel. Takže my jsme zastupně v tuto chvíli na závodní dráze 35 jednou kategorie. Take a brain and stay on without waking up.
Teď projel i Karel Pešek, tohleto kolo nebylo jeho nejrychlejší, to včasněné. Já si myslím, že emoční parádní podívaná, kterou nám superbajky předvedly, to je potlesk na otevřené scéně, prostě jestli to budou vnímat, prostě pojďme si uznát to závěrečné kolečko, možný to padlo to dneska absolutně skvěle, stihli jsme to do té 6. hodiny, já jenom připomenu, že můžete ještě celou hodinu navštívit Muzeum českého road racingu až do 19 hodin, tam má Jaroslav Kotrváček otevřeno a kdo máte chuť, určitě zavítejte na film Plná 6, kdo jste neviděl, protože to opravdu stojí za to. A prostě pojďme si užít celý tenhle ten horický víkend, teď jsme na světě, sakra práce jenom jednou, vážení motorkáři a vážení sportovní přátelé, určitě tady bude otevřeno i dobrou lahvičku, vidím tam asi víra fantastického borce, jsem se dopadne, takže jednou vám děkuji za... You can see the pride in the...
Českého